Víš to, všechno si dělávám. A já... Teď si s tím rámem. To na pivo asi. Tak není. Jedno, no. Vzal si housli a šel. To byl můj děda. Již taky housista. Ten je božka první moje žena. No jo, dáváme to dohromady, no, teprve. Čem nebyla elektrika nic. No, tak máme to dělat. Tady jsou knížky. Já jsem začal hrát, když mi bylo 6 roků. Už jsem vydělával. No a pak jsme přijeli sem do Prahy, hudební škola a tak dále. No a potom tu jsem šel do důchodu. Jo, tak je čeho. To je dědičku, pra dědeče. To ti nenapadne, to ti nenapadne. Až teď mi. A koho se mi spadne? Stop! Dědečka, z jedné strany, z druhé strany. Všechny strýcové. Co prostě bratrance, co hrajou. Teď naši děti hrajou, už jejich děti hrajou. No. Takže postavit se a jdeme se zpěvem, jasný? Erino? Erino, ty to budeš předspívávat, zkus to předspívávat, jo? Zkusíme to, jo? Takhle, my teďko máme stížené podmínky, protože já nevím, čím se to stalo. My už tyhle působíme 5 let s tím kroužkem naším Kavrťaní Huma, překladu Dětský svět. Udělali jsme s tím kus práce, prozdělili jsme kus republiky. Ale máme jediný velký problém, to není stěžování, to je prostě jenom konstatování o tom, že prostě ty zkoušky máme vždycky ohrožený. V Domě děti a mládeži, co jsme, tak tam můžeme, dřív jsme tam mohli být 3x do týdne, teď to máme stížený, že můžeme být jednou jenom do týdne, z toho ještě nám ubrali hodiny, nevím důvod. Proč, když ten určitý nějaký pronájem jsme taky zaplatili. Takže vůbec nemám ponětí, proč my, myslím, že třeba možná i jiný kroužky jsou na tom, ale mně to strašně chybí. Takže my třeba teď 14 dní nemůžeme zkoušet, protože tam mají nějaký akce. Dneska tam jsou nějaký pokémoni, příští týden zase budou mít mi spoupě. A já nevím, prostě tyhle si všechny akce a my jsme odsunuti, že bohužel jsme nuceni po bytech rodičů těch dětí se scházet, protože když potřebujeme někam jít vystoupit, což jako potřebujeme, tak jsme nuceni to takhle zkomplikovat a prostě dávat to takhle dohromady. A jsem ráda, že prostě ty lidi to berou a že nás prostě do toho bytu pustí a tolik lidí a tolik dětí prostě můžou tady být, no. Tak to je jedna věc. Jinak na ten zkoušíme dneska zrovna na 27. ledna
na pětní akt do židovské obce. No, jedná se ohledně holokaustu, že je to nějaký takový výročí holokaustu, takže máme tam zaspívat naši hymnu, protože se to jedná o Židy i u nás, o Romy. Jak jsme byli za války v koncentračních táborech, no tak naše děti tam zaspívají, zarecitují tam nějakou básničku od pana Cíny, kterou konkrétně spíš prostě na tuto akci složil. No a takže jak vidíte a slyšíte, takhle pracujeme. No, jinak máme dort, měli jsme velkou oslavu, takže máme dort, jestli chcete, dejte si s námi. Kavárně musí dát všechno. I v cymbalovce, i v jazzu, když hraje jazz, jo? No, jakmile hraješ v kavárně, tak to... To musí být veliký, veliký repertoár, široký, bohatý. No, Italové, Francouzi, Němci a Španělé a... Že jo, Jugoslávci a tak dále. A každý chce svý. Taky si test, jo. Japonci. Ale zajímavé, že Japonci ti chtěli akorát dvě tak svoje a jinak měli strašně prostě českou muziku. Jsme tam Dvořáka. No a to je tak asi zhruba všechno, ale čeká nás hodně práce. V dubnu budeme v tom v Lucerně bar vystupovat v dubnu. Pak bychom měli jet do Brna. Vídeň na nás čeká s muzikálem, takže si myslím, že jako budoucnost je opravdu dobrá a chystáme novou romskou pohádku. Je toho dost jako před náma. Ty děti pracují na plné obrátky. Jen ten prostor, no, bohužel. Ještě hrajete ten muzikál dětský? Ano, Zloděj a jeho svět, a ne 16 krutých pravd, hrajeme. To jsem vám, myslím, že i říkala, že jsme měli v Roxy klubu v srpnu ten mezinárodní festival divadelní, co byl, tak jsme byli opravdu dobří a už jsme dostali pozvánku na další festival, větší festival, takže to pravděpodobně asi půjdeme s tou už novou pohádkou, co ji chystáme. No to je z naši, my všechno děláme z naší dílny. My máme manžel Joška Fečo dělá libretto, hudbu, texty, a aranžuje to vnuk a celá rodina to sehraje. No a pak děti z kroužku to nacvičej. No taková ta pasová výroba rodiny.